No, kluci, musíte se kamarádit. Přece tady nebudete dělat fóry a maminkovi smazánky. No, jasně, ukradím to. Ale podívej, jako podívej. No to víš, jo, braň si to. No braň si to. Není to tvoje. Kdo by to chtěl pít, fakt. Dej mu to. Dej mu to. To je jeho. Tak se podělí o nášku trošku, no. Co je to? Hele, tady. Hej, nech mu to pít, prosím tebe, když máme taky. No, je to kámo. Je to kámo. Ježi. Co, kucí? Nekom to, Jonášku. Vem si to, no, ty si to. Co, je to tvoje? Opatrně na něho. Mu to vypije. Pojď. Tak ať mu to vypije, mu už to stejně stačilo určitě. No hračku no, mu Jonášku. Ne, chvíli. Co, tak si podělte tady půlku. Co? No ty taky na něj křičíš, jo. No tak to čumím. No povídej mu něco, no jo. Jo, no. Ne, ty jsi teda. Je to dobrý, kluci, je to dobrý. Ne, ty jsi šikovnej teda, viď? Dneska jsme stateční. On už to vypil docela dost, dobrý jako. Kolik tam toho má? No, těch 75 už pojď. On se potáhá ještě. Dáš mu to. Ty mu dáš cucnout. Ne, že? Nech si to. Já se čaví. Ty ses rozkecal, Jambo, teda, to ti povím. Jseš doma frajer, viď? A nahoře plaky. Ale ty tak mu to vzal, teda, Jondo, ty budeš fracek pěkný si. Co, no teď ty? Ne, musím tě jenom podívat. Dívej, a tady? To jsou hračky. Jo, jsem tady stoupala na nějakou hračku. Tady máte kucí taky, ne? No, nazdar, Jondo. Dobrý. Ahoj. Dobrý. Co? Ne, ahoj, Jondo dvě. Ahoj. No ty už jsi takovej šikula. No opatrně. No, pejsek. Opatrně. No jo. No jen tak trošku. Jste takový dva malí rasisti, no. Pejsci jsou z vás trošku vydřemí. A trošku masy.